Tak se mějte pěkně, holky. A taky kváko. Ať si užijete tu pouť. Jasně, mami. Dobrý den, prosím, 2krát. Dobře. Jo, a co ten mazlíček? Myslíte kváku? Ať se jmenuje jak chce, to Luna Parku nesmí. No, jen si to přečtěte, holky. Mazlíčkům vstup zakázán. Tady kousek je hlídání mazlíčků, holky. Zaneste tam vašeho mazlíčka a přijďte zase zpátky. Tak šup, kváko. Páni. Dobrý den, prosím, 2krát. Dobře, bude to 60 korun za vás za obě a pak si nezapomeňte tady u mě vyzvednout lístky do tomboly. Jasně. To bylo super. Co to tady je? Kravský lejno s ledvinou. Hnus. Nevím jak ty, ale já mám na něco chuť. Já taky. To je dobrý. To jo. A víš, co je ještě dobrý? Nevím, že za každou atrakci dostaneš 20 lístků a i za to, že si něco koupíš. Jo, to je dobrý. Dobrý den, prosím vás. Chtěla bych za 40 lístků tamhle tu kabelku, samozřejmě. Tak těch 40 lístků. Tady, díky, kabelka je vaše. Dobrý den, dobrý den. Dobrý den, holky, co to bude? No, my se chceme zeptat, kolik stojí tamhle ten nahoře ten notebook. 80 lístků plus musíte vytáhnout ledvinu z kravského lejna. Tamhle vzadu máme kastrol. Jo, to jsme viděli. Co myslíš, zkusíme to? Jo, dohromady máme 80 lístků. Každá máme 40 a dohromady tedy 80. A kde to bude lovit? No tak já. Tak dobře. My jsme chtěli ten notebook. Tak jo, nejdřív mě dejte 80 lístků. Děkuji. A teď se přesuníme ke kastrolu. Tak, pořádně ti tu ledvinu tam zamícháme. Tak a jen tam ponoř hlavu. Už nemůžu. Jo, vytáhla jsem ji, jo. Výborně, holky, notebook je váš. Jupi! Páni, tam jdeme rychle. Tak, tady si to tašku schovám. Snad ji nikdo nenajde. Dobrý den. 2krát na horskou dráhu. Dobře. Jo! Počkej na mě. Jo! Ani to bylo fakt super. Jo, to jo, klidně bych si to zopakovala. Já taky. To už byly všechny atrakce. Asi jo, ale hele. Jdeme. Dobře, děkujeme. Co, to se taky platí? No jasně, děcka, jak byste se jinak dostali asi nahoru? Lanovkou, ne? Páni. Again. Welcome to the land of fame excess. Am I gonna fit in? Jumped in the
bylo to skvělý, fakt moc, jo. Šla bych ještě. Ale už nemáme peníze. Snad nám dá slevu, ukecáme ji. No, tak to pojď zkusit. V žádném případě, děcka. Toto. Ale ani nebudu říkat co, nechci být sprostá. Je tady. Teď máme ještě každá 40 lístků. Jo, pojďme si něco koupit. Chtěli bychom tamhle ty dva modrý medvídky. Tyhle. Ano, jeden stojí 40, takže 80 lístků. Děkujem. To je škoda, že už musíme z Luna Parku ven. To jo. Co svůj tady bude mamka. Ahoj holky. Ahoj mami, ahoj. Kde máte kváku? No, museli jsme jí dát do hlídacího střediska. Nesmí jít do Luna Parku. Aha, to nás taky mohlo napadnout, že? To jo. A co to máte za tašku? V ní máme notebook a 2 medvídky, který máme z tomboly. Vy jste ale šikovní, vezmu to do auta. Pojďte.